navíc, a nespatný to víc, kdyby se mi nevyřekl neklávy, závídá se pásy. Top Gear se točí v Anglii, ne ve státech. No já říkám daleké státy, pro mě daleké státy třeba Německo, pane Vejvoda, víte? Jako pro mě, co je na 20 km už je daleko. Tak teďko logisticky, dámy a pánové, slovo dostává Roman Šavel a to stojí za potlesk. Takže aby jsme to neprodlužovali, protože se všichni chceme dobře bavit. První skupinu, kterou si budeme vyhodnocovat, je skupina Lady Cup, to znamená, že auta řídí naše hezčí polovičky. Na třetím místě se umístila Jitka Kvasničková, na místě druhým Eliška Vachtlová, na místě prvním Markéta Šafaříková. Jde rychlým svižným krokem, pravou nohu, těžkou olověnou na pedálu samozřejmě. Takže Eliška Vachtlová, druhý místo, Lady Cup, závod o pohár Škoda týmu. Takže gratuluju. Postupujeme od nejslabších vozů po nejsilnější. Na místě druhým se umístil Lukáš Sikora a na místě prvním Miroslav Ulč. Takže gratuluju. Tedy opět vydává týmka Škoda týmu Veronika Dejová, gratuluje Styk, gratuluje Milan Mahout. Můžete sledovat videozáznam, jenom takovou sekvenci maličkou z třídy N2. Jistě ne. Minulý rok jsme prvně uvedli skupinu City Go a tam máme jednoho vítěze, Miroslav Štefek. Což se zase tak často nevidí. Miroslav Štefek, skupina P0. Gratulujeme Jedna, což jsou vozy s náhodem na předek a vozy sériový. Na místě třetím Lukáš Hozman, na místě druhým Martin Weichardt a na místě prvním Vladimír Příborský, skupina P1. Tak ještě nám chybí Martin Weichardt, máme ho tu. Martine, kde pak jsi? Martin už běží, no neběží. Jenom tak jako by jde, já ho vidím tady. Rychlejší chůzí. Přátelé, pokud opět si někdo chce pořídit foto, pojďte klidně blíž, ať to máte v detailu, ať vidíte, komu ten pohár patří, že je to opravdu od dohověra. Tak tady přišel samozřejmě spolujezdec, jestli jsme dobře pochopili. Tak to se málo ví, že posádka je kompletní, samozřejmě pilot a spolujezdec. Protože spolujezdec bez pilota by byl zbytečný a pilot bez spolujezdce taky. No, je to pravda, pane Vejvoda, my jsme si to zažili. Skupina P2, Strubecký, Pít, Petr Šlegl. Tak jak vidíte, písna už na dálku má krásnou čepici, vypadá jako neználek. A kdo z vás vzpomněl na tu knížku, kterou jsme četli v mládí. By mě písce stejně zajímalo, kolik to tvý auto má koní, hele. Pozor, teď se to dozvíte. 47 kW základu. Děkuji, ano. Děkujeme za základní údaje. Děkujeme. Je tady někde nějaký škodovák? No proto. Další skupina, a tady už se dostáváme vyloženě do závodních speciálů, do silných aut. Na místě třetím Tomáš Zdrubecký se Škodou 130 RS, na místě druhým Petr Šašek s vozem Škoda 1000 MB a na místě prvním Václav Horn starší Škoda 130 LR. Zdrubecký, Šašek,
Takže a to jsou nejrychlejší chlapnější, máme skupinu T2, což jsou vozy s náhonem na předek, závodní speciály. Na místě třetím se umístil Václav Bošek s vozem Škoda Octavia, na místě prvním Miroslav Lahoda s vozem Fabia a na místě prvním Jiří Saska taky s Fabií. Tak to je pěkná třída tady to. Určitě samozřejmě potlesk pro pány. Skupina T2 žádání o opakování ceremoniálu. Doufám, že panem Volejníkem. Protože se nám dostavila třetí nejrychlejší žena Jitka Kvasničková. Takže Lady Cup třetí místo, Jitka Kvasničková. No Kvasničková, kde se člověče, pasy byla Kvasničková. Takže Roman Šabel předává paní Kvasničkové pohár za třetí nejrychlejší ženu. A to určitě stojí za váš potlesk. Děkujeme. Prostředí na Kužele nám radio. Máte spojení? Můžeme? Jedno, OK, jsme tady. 3, 2, 1, jedem! A pozbudíme! Točíme, jedeme! Jedeme za tlač, motor je slabý, motor se nedusí. Stop! 1, jedem! Pomůžeme! Tady je to velmi jednoduchý, je tam 5 vteřin penalizace za ztražení kužele a další 5 vteřin penalizace za neprojití